Dieselgenerátor, jehož výkon odpovídá asi 60 osobním autům, dorazil do jaderné elektrárny Temelín v kabátě české výroby. Ten mu v Kutné Hoře ušili přímo na míru. Seismicky odolný kontejner s motorem o váze 130 tun pak na místo dopravila souprava dlouhá skoro 25 metrů. Kvůli transportu jsme museli provizorně rozšiřovat některé komunikace uvnitř areálu elektrárny. 11. systém dodávky elektřiny potřebné pro chlazení reaktoru v případě havárie se skládá ze 3 seismicky odolných kontejnerů. Jeden kontejner, první bude zdrojový kontejner, ve kterém bude vlastní dieselgenerátor, který byl přivezený z Ameriky. Byl tam vyráběný zhruba 3/4 roku. Ve druhém kontejneru, to je chladící kontejner, ten bude zajišťovat chlazení vlastního motoru. A třetí kontejner je technologický kontejner, v kterém budou umístěny vysokonapěťové a nízkonapěťové rozvodny a naftová nádrž o objemu zhruba 8000 litrů nafty. Sestava byla pomocí těžké techniky usazena na seismicky odolnou základovou desku. Stejná úprava letos čeká i první temelínský blok. Po připojení budou zkoušky a zprovoznění těchto dieselgenerátorů. Na konci těchto zkoušek budou provedeny garantované testy a garantované parametry, že dieselgenerátor bude schopen při seismické události dostat svým požadavkům, které na ně byly kladeny. K napojení nového dieselgenerátoru na stávající systémy elektrárny dojde během odstávky druhého bloku, která z důvodu výměny paliva probíhá od konce dubna. Společnost ČEZ tak na Temelíně pokračuje v realizaci opatření přijatých na základě zátěžových testů Evropské unie. Opatření byla celá řada. My jsme si rozdělili do třech oblastí, do takové té organizační výcviku personálu. Druhá oblast byla taková, jak vlastně zvládat takovéto extrémní situace. A třetí oblast byla ty vlastní technické opatření. Opatření přijatá na základě provedených zátěžových testů jsou obsažena v programu zvyšování bezpečnosti elektrárny. Od roku 2011 Temelín dokončil už na 30 těchto opatření. Petra Říhová, Jihočeská televize.